A dneska je to uvítací video a jsem tu s Murderman. Ano, a my jsme se s Murderman dohodli, že máme společný channel, takže to je naše informačka. Momentálně se nacházíme v Deep jeskyni. Malou, já bych si tu klidně v pohodě sedl. A můžem o naším channelu něco říct? Jo, můžu. Tak ty můžeš? Tak jo, na tomto channelu se bude speciálně hlavně hry, vlogy moc rád spíš hlavně na ty hry. Hry budou většinou Budou lidi aj nově, já nevím, jestli to už je vymyšlený, ale daily game, co je kdyby denní hry. Ano, je to na bázi daily vlogu, akorát je to daily game. A Lidi a Deep Gaming, ne, prosím neříkejte nám copyrighty, ale my jsme nevěděli, že to existuje. ale stejně tento kanál už máme založený skoro 2 roky. Takže jo, třeba ještě oni neměli. Takže jo, ještě lidi na tomto channelu budou víc vycházet videa než třeba na mou a na, jako my jsme skončili, ale ještě dřív jak jsme natáčeli, tak budou daily game, jak jsem říkal, což je v podstatě denní Každý den prostě bude nějaký video. a můžou být aj třeba aj 2-3 videa denně. Ano. Protože každý třeba z nás bude točit jedno video nebo budeme aj spolu, ale tak a dole pod koment určitě nezapomeňte dát koment, prostě koment, co bychom měli třeba zlepšit a jak bychom měli dělat videa, jestli kvalitní nebo jako A nebo holčičí. No tak to teda ne. A my se tam loučíme a pro další díl dáme 3 lajky nebo 2 lajky, co říkáte, já v to budu doufat a tak.